Tenkrát měla natáčet v rozhlase nějaké vypravování o svých filmových začátcích. Vypadala přesně tak, jak ji znali tisíce filmových diváků, kterým zosobňovala přímo symbol maloměšťáckých maminek, hlavně Kondelíkovou a Kráčmerku. Museli jsme chvíli čekat, a tak se Antonie Nedošínská rozhovořila o svých ochotnických začátcích, o tom, jak hostovala u kočujících společností Faltise a Sedláčka, až s manželem Jiřím Nedošínským zakotvila ve Švandově divadle. A tak jsme se dozvěděli, přiznejme s překvapením, že tato herečka úspěšně hrála i Alinu Solnesovou, Wolfovou Hauptmanovi, Honoriu v Panilově Malajském šípu. Ale lidi mě stejně nejvíc znají jako Kondelíkovou, zasmála se, když už ji rozhlasový inspektor zval k mikrofonu. Já jsem se dostala k filmu trochu z náhody, trochu ze zvědavosti, přímo z divadelních prken spolu se svým mužem. Ač byl film tenkrát pro nás velikou novinkou, dívali jsme se naň jenom jako na obdobu divadla, a to ještě na obdobu velmi nedokonalou, a od jejich budoucnosti jsme si mnoho neslibovali. Začínala jsem od piky, jak my říkáme, od samého začátku, kdy se na divadelní dvorek, pravdě dvorek, protože dvorem se ta malá plocha nedala nazvat, postavili tři kulisy, mezi nimi jedno okno, jedny dveře, přinesl se stůl a židle, koberec se prostřel na dlažbu a my herci se oblékli a nalíčili, vyzkoušeli jsme, odkud kdo přijde a kam zajde, co bude říkat, a nyní se čekalo. Na co, ptáte se jistě, moji drazí? Na slunečko, ano, na slunce jsme čekali, neboť tehdy bylo slunce všem mocným pánem, takže i scény, které se odehrávaly například v salonu, natáčely se v přírodě. Pamatuji se, že ve svém prvním filmu, který se nazýval Zlatá srdéčka, měla jsem scénu, kdy čekám manžela, který se nevrací. Jdu rozlobená k oknu a vyhlížím jej, mluvím pro sebe, či lépe řečeno do větru. Mluvení textu se obyčejně nedodržovalo, ač si to režisér vždycky přál, poněvadž za nás mluvili titulky. Stačil výraz a pohyb úst, gesto, aby měl divák iluzi. Byli mým partnerem komik, stalo se mně často, že jsem se musela velmi přemáhat, abych mohla zachovat vážnou tvář, když si někdy zaextemporoval a například místo věty s Bohem, má ženo milená, objal mě se slovy pozor, nestrhni mi vousy. Když jsem se šla podívat na předvádění svého prvního filmu, byla jsem velmi zvědavá, jak asi vypadám a jaká je moje hra, kterou budu moci poprvé kontrolovat. Nemohla jsem se dočkat, až už přijdu na plátno. Ale co to? Matka nikde. Jenom nějaké pruhy, světlé a tmavé, se objevily. Bylo jich přes celé plátno, no nemělo to konce. Je to snad nějaký koberec nebo prapor? Ne, to jsem byla já. Bože můj. Či lépe řečeno, moje šaty, které kamera brala poctivě od hlavy až k patě, včetně vlečky, která moji mateřskou důstojnost jak náleží prodlužovala. Obecenstvo rozluštilo tuto pruhovanou hádanku teprve, až zjev odstoupil od aparátu a otočil se. Film měl tehdy velký úspěch, ale divákem nejméně spokojeným byla jsem já. Zklamána vším, slibovala jsem si, že budu-li ještě jednou filmovat, zkrotím rozhodně svá gesta, pohledy, chůzy i oblékání. Už víc než 20 let uplynulo od začátku mého působení v českém filmu, který se stal tak důležitou složkou mého života. Podařilo se mi vytvořit svůj typ, lidový typ,
kterým jsem se snažila přiblížit k srdci obecenstva. A získala jsem jeho vzácné sympatie, za něž jsem hluboce a vroucně vděčná.